Medové dny název dostala tato akce hned na svém počátku, protože to byl v podstatě nápad, který přišel z obecního úřadu směrem ke včelařům. A včelaři, když vyhodnotili, že opravdu je to v období, kdy už je taková jako utlumená aktivita včelařská, a když se mělo jednat opravdu o výstavu pro celou obec, tak je napadlo i hned oslovit ještě zahrádkáře a zapojit do této aktivity i místní zahrádkáře. Děd Marovická organizace je jedna z nejstarších na okrese. Máme 90 letos, takže opravdu je to už kopalec, co to včelařství tady funguje. Členů máme zhruba kolem 30. Tady máme ometač včel, to znamená ometáme včely, když jdeme točit med. Tady můžou vidět, když má někdo zájem, tak jim vysvětlím od toho, jak ta včela vzniká, vlastně jak se rodí, až po to, jak se vychová matek, pak jsou tady uly a potom máme tady jako pro závěre té včelařské sezony je vlastně vytačení toho medu, že to je konec celé té akce, která se během toho roku dělá, to je, jak se říká, to jsou ty žně včelařské. Této výstavy se účastníme vždycky jenom proto, vlastně chceme ukázat průběh vypěstky za celý rok, co kdo umí vypěstovat, co komu vyrostlo na zahrádce, jo, takže o tom to je. Některým se podařily větší brambory a zatím i menší brambory, že? Vidíte, že tam jsou dyně, které mají přímo obří rozměry, co někteří dokázali vypěstovat, nebo se jim to nějakou zeleným zázrakem urodilo na té zahradce. Výstava se mi líbí určitě moc, je to taková pěkná připomínka vlastně tradičního života u nás. A co mě tady zaujalo, tady taková ta pestrost tady těch různých exponátů. Mně se to líbí moc, je tady úžasná atmosféra, tady spoustu věcí, které prostě stojí za to vidět. Určitě bych doporučil, kdyby se někdo chystal do Dětmarovic, já nejsem místní, přijel jsem sem a moc mě to překvapilo, líbí se mi tady, hezky. Rádi se tu vracíme a vždy se nám moc líbí, takže jsem fakt zatím velmi spokojený s tím, co jsme viděli. Je to hezké, je tady pěkně určitě, je tady spousta zajímavých věcí, hlavně dekorace na pódiu, ta je úplně úžasná, jako to se mi strašně líbí. Díky této výstavě jsem se dozvěděl hodně vlastně o včelkách a jako o úlech, nebo co tam dělají v těch úlech a tak dále. Strašně mi se líbí ty srdíčka a vůbec ta výzdoba, že se tomu ještě někdo takhle věnuje. Prodávám medové perničky, výroba jednoho perničku cca těch malinkých 10-15 minut, jenom zdobení teda. Je to hodně precizní práce. U těch velkých perničků to je půl hodinky, 20 minut, podle toho, jak velké. My jsme tady umožnili dětem, aby si sami vyrobili svíčky a namalovali vánoční báňky. Baňky se zdobí, nejdřív se to natře herkulesem a pak se na to dají třpitky. My přidělujeme v březnu vždycky finanční podpory těm spolkům a když to tak sleduju v okolí, tak opravdu ty naše položky, které se věnují do té spolkové činnosti, jsou nadstandardní a to nejenom zahrádkářům, ale všem myslivcům. Myslím si, že sportovní klub, fotbalisty podporujeme. No a výsledkem je, že ta spokojenost v těch klubech takto je a na základě toho, že naše spolky takto dobře fungují a také se dobře dokážou domluvit, jsou schopni udělat takovou akci, kterou nám v podstatě závidí celé široké okolí.